Tak máme tady dneska krátký bagr vlog. Jdeme zasypávat vodu. Tady máme vodu v chráničce a to budeme zasypávat pískem a pak to zahrneme trochu aj hlinu. Vlog a nikdo nic nekecá. Jo, přesně. Já nevím, no. Přerušil jsem práce na orstě akorát, nevím, kdy tady to video budu dávat, jestli před orstu, nebo v průběhu orsty, nebo až po orstě. To nevím, takže... Tak nevím, takže co, takže nic, no, musím si upravit jednu hadicu, nebo vlastně budu upravovat všechny čtyři, ale ta jedna musí být upravená, takže tam musí být jiná spojka, no, nebo jiná koncovka, daleko větší, na kterou hromady bohužel nedám. Krásně. Jenom, že to už není jenom o přičepování, ale taky o tom, že je potřeba už udělat to uložení v tom rameně nové. No.
A to je poměrně dražší, než to jenom přičepovat. To nedal tam na bok, no. No? Počkej, tak tady dám dvě lopaty ještě na to písek a teprve to tam dám, no?
jedna, co? Mě tam lopatu tam hoď ze 4 dny a už můžeš to zahrňat. Ale budem to muset vybírat kameň napřed, ne z toho. Co? Já nevím.
dám druhou užicu a toho jsem takto zasypal. Podajně ze zadu z auta, z kufru, je tam pod deku. Co tam má? Ten křížový klíč, ten kříž takový, na povolování kol. No, máme si druhou užicu. Je tady stu. Ta je moc široká na zasypávání, dáme si tu 60. Tak, povolíme rychlo upínák a tam zajedu tady ty zuby, zajedu do pryč, zhodíme užicu a vezmeme si jen tu 60. Zašrubujem a je to vybavené, to máme. Tak. A je to. No. No můžeme to dát bokem, no. Já doufám, že to ti vodaři zavřeli. Dáme už sem jenom, teda, kam dáme. Že to... No, no, já on tam nekam. Proč to třeba ten vozík aj, no. Dobrý. Tak, teplota je dobrá. Nic, říká, teplota je dobrá, uteč. Thank you.
tak trochu to zhutníme a je to. Já bych spál, ježišmarja. No jinak tady na tom bagru mám problém se vstřikovacím čerpadlem, nevím jestli už jsem o tom mluvil, ale špatně to startuje za studena a jak se to zahřeje, tak už to nejde potom nastartovat vůbec. Takže to čerpadlo budu muset dát na repas, ale není čas. Není čas, protože spravuju traktor, musím chodit do práce, jo, a co vím, tak to musím zavést, nevím jestli tady je bož, musím se podívat, jestli jo, tak to musím zavést do Zlína do Penta, na repas.
Tak, to je konec. No, moc nakecané toho nebylo. Ale já myslím, že ty záběry stejně akorát zrychlím, aby to bylo rychlejší, protože to bylo určitě na delší dobu, 11, no a to je tam 300 hodiny. No, uvidíme, no. Ale určitě to zrychlím, aby to bylo nějaké kratší. Takže končím první bagr vlog, který byl takový jako o ničem. Takže čus.